Ahoj, já jsem Káťa a dneska netradičně jsem v kuchyni, protože tady je lepší světlo. Mám tady takový čas a psala jsem na Facebook, jestli byste mi napsali nějaké otázky, kdybyste chtěli můj Facebook, jmenuji se Kačenka Rokoska, takže kdyby se někdo ptal a psala jsem nějaké otázky do videa a přišlo teda jako tady hodně moc otázek a kdyby jsem takhle tak jako zmukla a psala, tak odepisu na to, že mi někdo na Facebook píše. Víte, za teďko. Takže jdeme na to. Takže slíbila jsem, že pozdravím do videa, kde něco napsali, tak vám to odpovím. Koukáš na youtubery, případně jaký? Nevím, když je jenom youtubery nebo i youtuberky, tak nejvíc koukám tak teď teda já sleduju teď hrozně moc Hogiho a Goga, moc jakoby jindy ne, a youtuberky sleduju Falenku, no a někdy i Kedy Kristen. Kolik máš sourozenců? A tím zdravím Valču a jde na to. Takže kolik máš sourozenců? Mám jakoby 4, ale jednoho nevlastního. Mám vlastně 2 bráchy, 1 ségru a ještě malýho Tomáška. Máš domácí mazlíčky, kolik a jak se jmenují? Máme 3 a to je pes, jmenuje se Čazinka. Pak máme osmáky, ty se jmenují Čepínka a Dale. Takže. Do kolikátý třídy chodím? Chodím do 5. třídy. Kdy jsi se narodila? 25. 11. Jo, tady je 5.11.2004. Co máš ráda za státy, například Francie a tak? Hrozně moc mám teda ráda, se mi líbí Itálie, Francie a naše Česká republika. Bydlíš v paneláku, v kolikátém patře nebo v baráku? Bydlíme v paneláku ve 3. patře. Město nebo vesnice? Tak to nevím. Těšíš se na léto? Jo. Máš BFF? Jo, mám BFF. Zdravím tě, ty víš koho. Byla jsi někdy v zahraničí, kde? Jo, byla jsem 4krát, pojeli jsme po 5. Byla jsem v Turecku, v Egyptě, v Tunisu, pak ještě jednou v Egyptě a teď letíme do Bulharska. Máte doma koště? Ano, máme doma koště. To je oblíbené jídlo. Salát. Tak, kolik ti je let a kdy jsi se narodila a kde? Takže je mi 12, narodila jsem se, to jsem už říkala, a narodila jsem se v Žáci. Takže tímto zdravím Rostři Popoviče, Valču Kařískovou a Andou Grundovou. Ahoj, moc vás zdravím. A teď tím se teda s vámi loučím, doufám, že se vám video líbil. Je to jenom 4 minuty. 4 minuty. Tak já už nevím, co bych tam ráda řekla a pište mi určitě, přidávejte si mě a ahoj.